Ti lidé si nemohli dojít ani na záchod, takže veškerou potřebu museli vykonat pod sebe. Teď v tom sedíte. Abychom to neříkala opět samé negativní věci, tak jak jste si sami všimli, tito lidé tady seděli ve dvou, takže si mohli vás slušně pokecat o tom, co je čeká a co je nemine. Pokud jim tady ještě nechali jazyk. Nothing.